temperatura de giro. Escolhi trafem de caminho do aluno, bom. Já ficou bem. Eu ia se puxar de cima! Co? Vantar esse branco! Nem eu chego, porque se me tocou o colecho! Tam do. Tam už je to barák. Dej jsou náběhy! Come on! Come on, ah! 1000 kilo. Mě nemám zbraň, já jsem zhodil Skar. Rychle, zabiju! Pojď dozadu. Oni se zvednou navzájem. Co se děje? Řekni, jestli jde, musíš to říct. No, další. No tak ten je hodovaný, ježiši, ten je hodovaný, no tak ten je hodovaný. Ty kurvo, dej mi náboj do broky. Dej mi náboj do broky, dík. Komu, co se to právě stalo? Kamo, ne. Tady lozí, vole, někde. Má jedna HP, jdeme se ještě zabíjí. Dobio, prosím, jen prosím, prosím! Kamo, já nevidím, Juky! Já nevím kde, Tam, přijel před tebou, tady, ano, tady. 20, super. Já jsem za minus 94, kamo, doxik tu. Že mám prostě šedou makeshiftku. Aha, kamo. Polovinu matra, polovina nábojů, dík. Jo, samozřejmě. Dobrý, no, tak já... Kamo... Já mám pocit, že jsem tohle týka knocknul snad, aj. Já nechci nic říkat, prostě asi ne. To takhle? To bude... Me. Zničil. Jako nemám nic, no. Aha, nejsou. Jo, super. Co? Dostal jsem lukem one shot. Aha. A zabijí tě? No, jsem dead, no. Já už tam jdu. To ani nejsou oni, by the way. Kamo, nestřílej! Kamo, mě nokl někdo z dálky ze Stealthy Strongholdu. Pojď jenom mě zvedej. Jenom mě zvedej, to jsou dvě dua, tam jsou dvě dua. Já jsem dostal knock až ze Stealthy. Jo, oni fajtí. Kamo, prostě dostal mnou snipe lukem, ty vole, no to mě pojeb, kamo. Nemám žádný shieldy, ale. Kurva. Na, počkej, to, na. Já si máš místo. Hoď to po nich. Tři, dva, jedna, jdu. Dám. A nevím, kde jsou, jo. Jdu na hajdu. Nice. Zaražený? Je tady. Přímo. Krklej. Mám. Bye, zde. Get the fuck out. Jau! Get the fuck out! Nezvíj ty kakote. Pumpa. A mě to tam damage nedalo, by the way. Dalo, tak jo, dalo, to dalo. Jo. A on tak jestli... Počkej, ticho. Já jsem si říkal, no. Hej, minus to u mě skoro dead, u mě už skoro je mrtvej. U mě už skoro mrtvej, dead. U mě. Ta hra je hororovka, ti říkám. Ta hra je hororovka. Je krekle. Padá, vibe, dead. Dobrý. Co to bylo? Tohle, nevím si to, jak něčemu. Podkopej to, pojďte to podkopit. Ne, oni už se zabili, aha. Tak píkne tam nahoře ještě jednou. Padá to. Minus 95, má jedno HP, prostě. 36. Má jedno HP, minus 99 dostal. Ne. Jo. Ne. Jo. Tady je týpek za kampanáru, pošle. Jo, HP prostě. Kam bych to nechci. A tady je duo u mě! Do, počkej. Kamo... Ne, já jsem mu skočil do boxu, já to mrdám. Oh! To je jeho všechno prostě! Kamo... Oh. Ten byl mnohý prostě tam, stejný draný. A je tady tak to. To, co to je vzalo? Proč to kam máš všechno, jeho? Běžně zvednou, prosím, rovnou. Insta, než to je to vzal, nedělej.
teď ucne. Mě přitahuje Yuki! Co? Yuki, papas! Yuki, u mě, Yuki! A kde je? Ale já jsem dead! Pojď! Koho to, co, to on je griefer nějaký pojebaný. Mám si tečet? Já nemám nic nabitý, no. A super, acaraček. 35, kreklej. Prosím, refresh, dej mi kundo. Dead. Holy fuck. Jak to vypadá s busem do zóny? Nejlepší hráči jsou. Jo, samozřejmě. Přebíj, kámo, já nemám nic nabitý. Tady jsou všechny lidi. UK? Má jeden HP, a já taky. O, díkej, vypadni ven, vypadni ven. Hello. Kde je? Co na zíle? Jo, medkit. A teď máš miniška, 4 miniška si chceš. Já mám, mám. Ten kvůli poskali, že neumřel. Počkej na mě. Jdu do střeba. Nemůžu si pustit, nemůžu. Ani rád. Ne, to není real. Ne, to není real, počkej. To není real. Počkej, co? Pusté. A to příklad neumřel, že za mě počkáš. Ne, ale ne, ty jsi neviděl, jak jsem pustil. Pusté, já jsem říkal. No, kámo, já nevím, jak funguje ten spas. Já jsem to říkal. Tak reboot prostě někde na reboot to. To jenom vyhráš. To vyhrál, že dám. Kámo. Nevím, co jsem dostal právě. Dostal jsem na 20 metrů one pump. Ježiš, co okay, to bylo dobrý. Říkáš, že tam bylo 200. Je to dlouho, že? Nevím. Ale vypadá jel co raček. Už solo, bráško. Jaj, pojď, ukáž se. Poču. Poň. To je free. OK. Tak jen nečoukni to hlavně, ty kokota. Dole, dole byl, viděl jsi ho, dole. Jo, úplně dole, úplně dole. A jsem šel to. Možná je to. Kamo, se úplně bojím, že ti dáš vždycky vampa, kamo. Já si, taky se to bojím. Čus. OK. Yuki the cheater. Jako ty tady dosáčileš, ty jenom můžeš hodit a nedostat hlavu z luku teda, no. A kde je ten zbytek do kundy? Nevím. 20 kg máma. No tak, tak to je to duo, no. To je to duo a někde bude Solas. Kámo, prosím, ať ten Solas není brain dead, vole, a pomáhá ti. Asi. Kde je, vole? On podle něj, on je podle něj ve slurpy, vole, outhealer. Ne, on bude za něma, podle mě někde, vole. Podle mě outhealer. Če, potřebuji chce, tak si ně. Měj najednou už hlavu. Co? OK, co ty to ješ, jebe ti? Co? Easy. Jako já jsem ten číp třeba viděl dopadnout metro od něho. Tam to, ne, nestřílej Luky! Pojď vole. On ti musí pomoct, chápeš? Já. Oni mají zónu, to piči. Kamu, ty máš bojiště nic ze bubáku? Kamu, nebej ti dosá všechno, ty to ještě idiota. A kamu, co dělat? Já nevím, ty jen chytám pět. Co dělá? Ušu, I don't care, vole, to nejlepší. Máš 300 matra, já prosím. To je nejlepší, bohužel. Zaboxuj se. Kamo, nevíš si tolik matra! Co mi dal? Čum se tě zabilo, čum se tě zabilo, čum. A on má právě plný softem, tady ten týpek. Lečit. Nemá softaj, on podle mě ti... Nebo štěstí má, no, bohužel. On podle mě chtěl sprevat tu zeď a ty jsi to prostě editnul, vole, tak je omylem rozjebal. Čum se dělá, kámo?
mě letit na pésko. No, to ne, kámo.